Ondřej Fojta byl ve druhém semifinále tím, kdo nastartoval boleslavský obrat. Dvakrát dorovnal skóre, což Boleslav musela provést nakonec v celém zápase pětkrát, aby měla naději vyhrát. Tak jak tě povzbudili dva rychle vstřelené góly? Tak samozřejmě se hnedka hraje líp, ale i tak si myslím, že dneska jsme byli takový možná trošku bojácní. Vítkovice hráli jinak než včera a odrazilo se to na tom, jak říká, že jsme museli vyrovnávat. Ve vedení jsme vlastně byli jenom jednou, to jsme naštěstí udrželi, takže pecka. Jak působilo na tým, že musel pětkrát vyrovnávat? Myslím si, že ten tým je tady proti tomu odolný, že kolikrát už se prohrávalo tady a vždycky jsme to otočili, takže jsme si věřili i před tou třetí třetinou a dopadlo to. Pomohlo dnešnímu nedělnímu výkonu třeba i to sobotní utkání, kdy to taky vůbec nebylo jednoduché? To vůbec to nebylo jednoduché a hlavně si myslím, že oni možná museli trošku hrát, tak to trošku otevřeli, nám to asi dělalo problémy, ale zopakovat zase třeba včerejší výkon, jak jsme hráli včera, tak dneska vyhrajeme větším rozdílem, si myslím. Co řekneš o atmosféře, protože v městské sportovní hale se při nedělním utkání sešlo 713 diváků. To je bomba, no, to jako tady snad ještě nebylo, nebo já si nepamatuju, že by tady bylo tolik lidí. A to se hraje prostě úplně jinak, to je pecka, fakt super. Nejspíš i tahle podpora pomohla tomu, že Boleslav si poveze do Vítkovic vedení 2-0 v sérii. Jakou tomu přikládáš důležitost, jak moc je to nadějný náskok? No, samozřejmě je to super. Víc 2-0, ale zase bych to nepřeceňoval, protože 2-0 už tady jednou bylo. Taky po nějakých vyrovnaných výsledkách, jednou to bylo na nájezdě, taky byl gól. A dopadlo to, že jsme 4-2 tu sérii prohráli, takže bych to nějak nepřeceňoval a určitě se soustředit na ty zápasy tam a přistoupit k ním tak, aby jsme to zvládli. Ondro, díky za rozhovor. Já taky děkuju moc.